ale ne ze mě, víš. No čůra. Bych se vysrat, víš, co nás ješ dát. Dáš mu pusu, miláčku? Asi. Ta sedla. Furt je jedna. Jsi hluchá, jak daleko vidíš, tak jde pokoj. Daleko vidíš, tak dej pokoj. Tady se nám někdo schovává. Já už se na mě neká, ten prdeli, vole. A my chci za mě, vole. A já mám nechty dlouhý. Já jsem se včera stíhal, abyste do prdele byli. Já mám ostojí, jo, ještě mám Jo, já mám klíče. zvědavý prsty, takže klidně, jo. Cože máš? Zvědavý prsty, ne? Já mám taky klíčové, tam mají klíč od auta, který není moje. Co to je, kurva? To byl kámen. Co? Byl, no, minulej čas, že? Jo, nějak jsem je vytratil. A je nikdo nenatratil, ale strašně. Ano, Zdenda se chová jako starý prase. Ne, já jsem, vole, já jsem barman, víš, vole. Zrovna tím mixuju bumbání, vole. No, to vidím. Jedu bomby. Opa, Gangnam Style. Nemělo tam být ještě sklo tady na tomhle? Nevím, asi jo. Ta lampička je taky dobrá, vole. To spíš vypadá, že do dělny, vole. Miláčku, nechceš už nějak dlouho? Co víš, třeba se tam prstila. Ne, co mě nedivil. Když se mám miláčku, musím to moje. Vypadni. Co jsi měla slyšet, co řekl? Jako asi. No, dej si na to. Víš, co řekl? Bouchni si. Víš, co řekl? Co? Ona, že Miláčku, už jsi tam nějak dlouho, říkám, co víš, třeba se prstila. A on, tomu bych já jí věřil. Já jsem řekl, to bych se ani nedivil. To vyzní ještě už. Čuváčku. On odešel, že mě naštval a já jsem ho chtěla. Ty taky chtěla zlehkat, vole, zmátí to podobný, takže teďka jde na jedno. Sedí si na to doprostřed, ty. Tady stojí podperné slopek. Co mi blátíš? Pořád mě jenom ubližuješ, au, bolí, Ivano. Já z vás nemůžu. Sedí si, ať tě nevysí. Hej, Ne, jenom ta jedna. Udělej. Počkej, tenhle je železnej. A taky víš. Hezky, jak to dostala. Divadlo, vole. Sedí si normálně jako člověk. Já jsem to současně nemusím. Přisedla si starší dál, přisedla mi do Bojana. Co ti připleskla toho tvýho trpaslíčka? No ten paslička možná, vole, ale co ten tygr? Jaký myslíš ten chlupatej, vole, co ti roste na stehnech? Grizzly. No, vole, ty tady máš zase anakondu, vole, takhle v předsídí, vole, má na sobě dneska růžový tanga, jsem mi říkal, že to neslyší. Ona mě na to odpověděla, že je to úplně uprdele. Já jsem žádnou nepotkal. Ty vole, ty totiž nevidíš. Ty si musíš dobře Jsi představit. schizofrenik. Kdo? No ty? Ty. Proč? Já Že jsem vás, teda. asi, že vás tady nějak víc, ne? Tam je anakonda. Já jsem Karel, kde je Zdena? V prdeli. A co tam dělá? Už je vykastrovaný. Striptease. Jo, takový na, Prdelko. takový na sklář. Miláčku. Šlapí se. Kurva. Nerozbij to křeslo. Já jsem Magor. Proč se nesedneš na tu židlu? Protože tohle moje křesilko. Ty jsi štěsílka. Vodník. No, ještě k tomu. Kurva, můžeš mě přestat leftat? Ty tlustoprdě?
Co? Prej tu stopem. Tak to No. se urazil. Tak, hotovo, vole, můžu sedět v klidu sám. Já jsem že odpadl bečku. Tak asi i včas spí dneska tady. Vylez, já si chci sednout na svou ženu. Na jedno, co? Šoupni se, ne? Čumáčku, Nesahej na mě. čumáčku, můj milovaný. Nesahej na mě. Zvedni Nedělej se. tady divadlo a sedni Zvedni si. se, ty kůžalína. Padni. Tam si chtěl sedět, tak si tam sedni. Tam si chtěla sedět, tak si tam sedni. Tohle patří jídla, toto ne, ale tam mám sedět, já. Se mi na prdela neměl. A to je mi cigaret. Kulíčka ti vypadla, co? Kvůli tobě. Jsi v díře. V díži prostě. Absolutně v hajzlu, kámo. Teď jsi to úplně posedala, vole. Drželi pak. A teď hledej. Já tady máš tu cigaretu, jak jsi chtěla. Ty už ho nechceš? Miláčko, já ti ho podávám. Pusínko, To teď moje. už nenajdeš. Ty mě sereš. Hledej s ní. No teď to nenajdete, to najdete maximálně, až se bude zametat. Ale hovno. Bože kamaráde, tohle mám doma furt. Ty je, Zlenda klečí. Zlendo, ty tam máš krásně vystrčenou prdel. Co jsi říkal? Jede elektrika, ale... Tam ne. Teď. Pardon. Ono je docela možný třeba, že ti to spadlo i do záchodu. A to je všechno zhazuji. Bez tak to pak nám jde úplně na suplovém místě, vole. Třeba jako je záchodová mísa a podobně. Zlendo, ty tu prdel furt budeš vystrkovat, vole. Chceš, aby ti to tam někdo strčil, bo co? Kurňa, dneska mi všechno